V městském domě v Přerově byly slavnostně předány ceny Olomouckého kraje v oblasti kultury za rok 2019. Hlavní cenu za celoživotní přínos obdržel František Surmik z Jeseníku, muzikant a organizátor řady kulturních akcí a festivalů. Další byly uděleny třeba za výjimečné počiny v oblasti tradiční lidové kultury, hudby, filmu, divadla, výtvarného umění, literatury či rukodělné výroby. O jedné rozhodla hlasováním i veřejnost. Ceny za kulturu uděluje Olomoucký kraj už od roku 2006. Po nově opravené silnici už jezdí řidiči mezi Uničovem a obcí Dlouhá Loučka. Dlouhodobě byla ve špatném stavu. Stavební práce na více než 4 kilometrovém úseku přišly na přibližně 66 milionů korun. Opravy financovalo Olomoucké hejtmanství i z evropských dotací. Obnoveny byly mimo jiného také silniční propustky a sjezdy. Přibyly i nové obrubníky a chodníky. Na ty město Uničov uvolnilo ze svého rozpočtu více než 2 miliony korun. Dvě nově zrekonstruované základní školy dostali k 1. září žáci na Olomoucku a Prostějovsku. Jedna z nich, ta větší, je v náměšti na Hané. Postavena byla už asi před 95 lety. Teď má ty nejmodernější parametry a vybavení, včetně hvězdářského dalekohledu na střeše. Novou budovu školy otevřeli i ve Smržicích nedaleko Prostějova. Z té staré, která měla asi 120 let, zbyly jen obvodové zdi přízemí. Jinak je vše kompletně nové, i z venkovní přírodní učebnou a meteostanicí. Po dvou letech skončila revitalizace parku léčebného ústavu v Maravském Berouně na Šnebersku. Původně byl areál v havarijním stavu. Nově v něm přibylo více než 120 stromů, květné louky, stovky metrů pěšinek a relaxační zóny. Pod zemí jsou rozvody elektřiny a vody. Park mohou kromě pacientů a jejich návštěv využívat i obyvatelé města. Investice přišla na 13 milionů a 700 tisíc korun. Z krajského rozpočtu na šlo přibližně 10 milionů. Kdo má zájem o kvalitní výrobky domácího původu, ale i zajímavé služby nebo zážitky, má teď k dispozici katalog regionální produkce Olomouckého kraje. Jeho druhé aktualizované vydání představuje na 250 subjektů z celého regionu. Mnohé z nich jsou certifikované lokálními značkami Hana, Jeseníky nebo Moravská brána. Katalog je k dispozici zdarma v recepci krajského úřadu nebo v online verzi i ke stažení z webových stránek Olomouckého kraje. Mimořádná situace spojená s pandemí koronaviru se projevila na rekordně nízkém počtu sňatků v Olomouckém kraji. Za prvních šest měsíců letošního roku v regionu sňatek uzavřelo 771 párů. Proti stejnému období loni to bylo o 594 sňatků méně, tedy o více než 43%, informoval o tom Český statistický úřad. V hranicích na Staré Střelnici byly slavnostně uděleny ceny Olomouckého kraje za rok 2020 v oblasti životního prostředí za počiny roku i dlouhodobý přínos v kategoriích ekologie a životní prostředí, voda, ovzduší a odpadové hospodářství. O všech rozhodovali z navržených kandidátů lidé formou internetové ankety. Absolutním vítězem s nejvyšším počtem hlasů se stala společnost Arcibiskupské lesy a statky Olomouc s akcí zaměřenou na veřejnost Pojďme zalesnit jeseníky. Na pět desítek dárců krve z regionu Haná bylo v Olomouci vyznamenáno zlatou medailí Jana Janského za 40 bezplatných odběrů. Šlo v tomto případě o dobrovolníky, kteří spolupracují s transfuzní stanicí v Olomoucké fakultní nemocnici. Podobné akce se konají i na dalších místech kraje. Jejich organizátor Český červený kříž upozorňuje, že dárců ubývá, krev je přitom nenahraditelná. Zdravotníci hledají hlavně mladší věkové kategorie pro dlouhodobé a pravidelné odběry. Chybí jich v Česku celkově asi 100 tisíc. Každý den je u nás potřeba krev nebo transfuzní přípravky od zhruba 2,5 tisíce lidí. Informace o hospodaření Olomouckého kraje, dotacích z hejtmanství od státu i z evropských zdrojů, diskuze se zástupci měst, obcí i ministerstev, to byla hlavní témata v pořadí už 17. konference samozpráv Olomouckého kraje, která se konala v Olomouci. Hovořilo se také o školství, sportu, kultuře či projektech na zlepšení životního prostředí, kam bude v příštích letech směřovat v Česku z Evropské unie k rozdělení 60 miliard korun. Voda v Plumlovské přehradě na Prostějovsku je nevhodná ke koupání. Ukázali to výsledky posledního měření hygieniků. Podle nich nevyhovuje normám a pro uživatele představuje zdravotní riziko. Koupání by se měly vyvarovat především děti, alergici nebo těhotné ženy. Vhodná ke koupání je naopak i nadále voda ve štěrkopískových jezerech Poděprady u Olomouce. Výsledky pravidelného měření kvality vody jsou k dispozici na webu koupacívody.cz.